modráci? Proti bílým tričkům. Proti bělochům. Máte na to 15 minut. Je to spašená spermie. Aby jste to věděli. A jo, matka mrdá ze svou matí. A co budeš hrát nebo tam kecat, tu buzerant? A když se rozcvičí. To by stačilo. Tak jde na to. Už háže. Ty buzerant. Asi cvičí ty. Ty koukal asi blbé, dělej, kurva! Asi cvičí střely. Já Ty nějaké tak. Jo. Chceš bramburky? Mm-mm. Dej si. Tam nechal. Fuj. Dej si. Cože tu? A diváci šílí. dělej. Jenom! Špatný míč. Dominiko, za maminku. Ne, Jirko! Maminku. Fuj. Zasraná Gadžanou mi háze. Gadžanou mi háze. Tak jenom místo něho. Tak já ti to vysypu na hlavu. Ne, a bož se, Jirko. Vem si. Hej! Tak jo. Tady komentátor Míro. Ty jsi to Proč si to natáčí? No jasně, ukaž ruku. Tým trén? Tak vem si teďka ještě. Hej! Ne, já jsem vyhodila. Kým trén? Proti No. Pavlovi Koukalovi. Tak já si se to nahodil. Trásek stečány, abyste to věděli, kurva. Buzerant tady to Ale my jsme proti sobě, bělochu. moc Zasraný rasista. Já už házím, máš na to bez sebe. Home run! Hezké, jo! Jak se jmenuje? Tygr nebo lev? Nebo jak? Nemusíš utíkat, když je to Tygr. homra. Tygři! Hele, volej, paní. Spíš utíkej pro ten míček, než... Tak se spíš... Přímo hráčova. Baseballová tyčka. Jo. Víš pro ten míček, vole. Víš pro ten míček. Poslední kručky svýho života. Pro vítězství. A ty jsi kokot, když dáš homran, tak nemusíš utíkat ani, vole. Ne, Tady máte. dělat píču, ale... Když bys mohl jít pro ten míček. Dělej, víš pro ten míček. Já vím, kde je. No, tak Diváci šílí. A jo, to je on. Diváci šílí, žerou přitom bramburky. Žerou bramburky, draci. tak bys proto. Já nevím, kde je. Tam. No jde tam. Už běžím já. Takže ne. To se mi nechce. Značně, vole, prohrál. Jasně. On natáčí. No jasný. Dělej, vole, jinak jsi prohrál. Já jsem, ale byl home run.